partnerská registrace pro Cisco na odkazu cisco.com/go/ccv máte možnost zaregistrovat svoji firmu. Zde vidíte základní formulář, do kterého je potřeba vyplnit základní kontaktní údaje, jak vaše, tak firemní. Výhody registrace u společnosti Cisco jsou v přístupu k různým promo akcím. Zpevníte svoji vazbu se společností Cisco a posílíte svoji pozici na trhu. Dále získáte přístup k zápůjčnímu systému a k různým obchodním příležitostem. Zde vidíte v registraci možnost zvolit různé pozice ve vaší firmě. Údaje, které zadám, jsou samozřejmě fiktivní. Tak zde je důležité vyplnit kontrolní otázky pro případ zapomenutého hesla. Zadávám nějaké fiktivní údaje. Následně bude na vaši e-mailovou adresu, kterou jste zadali do kontaktního formuláře, odeslán potvrzující e-mail. Po jehož rozkliknutí dostanete odkaz, který završí vaši registraci. Následně už máte přístup k kompletnímu Cisco Workspaceu s možností konfigurace, vytváření dílů, vyhledávání vhodných zařízení a objednávání. Tak, zde už finišuje registrace. Máte možnost samozřejmě customizovat svůj právě vytvořený účet. A tímto je váš partnerský Cisco účet vytvořen.